Krásný den vám přeji u mapy. Jejíž autor jí podepsal dívčím jménem, což by vypovídalo o tom, že by to mohla být autorka, nebo měla být autorka. A trošičku se vrátíme do historie. Takže nám Chris Haugen tady hraje tak trošku pamětnicky. A je to po delší době série, jedna linka ze nemapy, a když opíšu s čím, tak už je jasný, že pojedeme s tady svou kráskou. Máme správný polep. Takže Julingen ve verzi 5. No a původně jsem chtěl jet linku 174. To číslo se mi líbilo. Když jsem ji nahodil, tak jsem zjistil, že trvá 2 hodiny. Takže jsem plakal a naříkal a musel zvolit něco jiného. A naštěstí mapa má i kratší linky. Takže když pustíme čas. A koukneme se na jízdní řád. Tak za 23 minut bude hotovo. No a startovací zastávka měla být tady. Tak tam necháme projet 223, nebo ne, to bude 217. Motor nám asi naskočil. Museli jsme trošku stišit hudbu, aby jsme slyšeli, že nám motor běží a samozřejmě jsme bez vzduchu, jak už to tak bývá u autobusů, které stály trošku déle. A ještě na toho vzduchu vlastně nemá. A už to schaslo, už je to dobrý. Tak, už vám někdy pod pedály běhla kočka? Tak mě právě teď. Občas se takováhle chybička stane, no ale samozřejmě cestující jsou z toho trošku zmatení. Tak uvidíme, jestli s náma někdo pojede po těch znacích. Máme ještě teda posledních pár vteřin. Halo. Tak ponovo se svítí za jízdy. Takže i my rozsvítíme. Ale je to relativně nový pravidlo. Když už taky platí. Ty brďo, kolik let. No, bude to asi taky dlouho. Tak, máme tam přesně 2 minutky do odjezdu. Neznáme trasu. Takže se to vrneme a hezky poklidu. Se tady podíváme, jak nám ta mapa vypadá. Nějaký hrboly na cestě, což se mi moc nelíbí. Betriebshof. A budeme muset hlásit až těsně v zastávce. Takže. To je poučení pro příště, takže si coufneme s hlášením. Tady pak máme truk. Tady. Tak tady tam zrovna stojíme tak docela nešikovně, že nemáme úplně přesný pohled, který jsme potřebovali. Ale jakž takž tam ta červená vidět je, no hlavně vidět chodecká zelená.
Takže je poměrně jasný, že fakt asi tu zelenou nemáme. No, akorát na tu oranžovou, nebo chcete-li žlutou, nevím, nevím, jak uvidím. Neuvidím. Takže jdeme na Betlíthof. A asi nemá co pospíchat. I když tady to vypadá, že tady máme nějakou takovou zelenou vlnu. Tak chodecká zelená, ale chodec nikde žádný. Tak tady nám trošičku hra zacukala. Jenom chlapci si dávají tady vzájemně přednost. Podle značek jsme ji ale měli my, takže... Tak křižovatka. Křižovatka bez šipek, což je jednoznačné znamení, že pokračujeme rovně. Tak zavadlíme tady trošku a jedeme na MVM. Což nebudu radši překládat, protože pokud jste si to všimli v titulku, tak je to docela šílený název. Se blížíme na naší první zastávku. A jsem sám zvědavý, jaké objekty tady autorka použila. Betriebshof. Protože se tam nahrávaly objekty z mapy Kulmenab. A ještě další a další. A jediný, co vás může trošičku spražit v nadšení z této mapy, je to, že potřebuje placený add-on autobusů o 305. Ale tohle autobus tady nejezdí. Ale brž si se tam použít i nějaký objekty z toho hadonu. Protože k autobusu O305 patří i jedna z mapiček. A s chodokností už jsme ji projížděli. Julia Marie Hamsenstraße. Guten Morgen. Morgen. Machen Sie die Tür auf, ich aussteige aus dieser Körperverletzung. Tak co pak sám nelíbilo? Tak to mě zajímalo, co se semlalo. Co se tady se mohlo. Ale podešel jsem se opředili o tenhle ten auták. No jo, nahoře svítí nehoda. Tak, to jsem dva pěkný ostudy. Budeme se na to muset dávat bacha. Silnice jsou tady široký dost na to. Aby jsme se těm protijedoucím autům dokázali vyhnout.
Tak, ale tohle už není normální. Bohužel je vidět, že jsem teďko strašně moc jíst měl stranobojí. Protože se vůbec netrefuju. Kaldenstraße? A zrovna linka 100 je tady takhle. Docela šíleně zatočená. No a co teď s tím? Jestli já jsem neměl vzít linku 174 a jet ven z města a pak to třeba po 20 minutách ustřihnout. No, každopádně máme asi namět na gameplay. Zwei Kronen. Morgen. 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 Jsme na hlavní, zdá se. A pokračujeme stále ve městě. Máme relativně časový náskok. Hallo. Hallo. Oh, hallo. Máme tady konečnou na IKEA, takže to bude nějaká linka pro nakupující. A jsou ty prohy, nakle se jim celá zvláštně. Ale protože v pravém pruhu není napsan bus, a tady dokonce je to plnou čarou vyhnaný, tak to vypadá, že to je nějaká zóna pro... No tak ale už aj. Pro parkující auta. Co se stalo? Tak mi to, že jsem kesnul vouvník. Ale já jsem měl pocit, že mi to vyvedou i pinklo zpátky. Prostě řidič, který vyvolává nehody. A zapomíná hlásit. Thunstetter Straße.
Tak teď mě překvapilo, že jsem viděl kouř z komína, protože jedeme 13.7. roku 1990. Pohlmann. Tak, jsem zavlíkal doleva, byl pokyn pro auta. Se rozjeli. Tak nějaká asi tabule, která se nevypsala. Ale pravděpodobně je víc města, jak se zdá. Takže musím opravit svoji domněnku, že jedeme městskou linku, ale my jedeme příměstskou. Sedíme rychlost 60. A viditelně je to tady změřeno i na nižší rychlost. Takže nám čas přiskakoval. Alte Gärtnerei. Hallo. Tak, tam bych řekl, že jsme... někde se ztratili. Takže dvě zpátky. Totiž teprve na Pohlmannovi. Ne. Viděli jste, že ani číst to neumím. Je vidět, že prostě němčinu nedávám. Pohlmann. Se nám musí, nechtělo dát dohromady, už je tam plynule. Máme vše načteno. Tak jsem trošičku zahřeval brzdy. Jsem brzdil pomalu a plynule. Říct, že chodci už dostali červenou a my jsme ještě nejeli. Že to bylo trošičku díl, než bych očekával. Ale přece musíme počítat i se staršími lidmi, kteří přichází pomaleji. A já jsem prohádal, ale tady 305 přece jenom jezdí. Ale ne tak často, já bych jak jsem přemýšlel předtím. Alte Gärtnerei. Dobře, chlapci, dobře to tady vymysleli. Camp bude naše další zastávka. Tady až poté, co profrčíme
vesnickou krajinou. No, ten taky se tam tady jede. A jsme si zase trošku nevhodně zkrátili, aby jsme tu křižovatku projeli rychlejš. Takže jako, kdyby se něco stalo, tak by byla vina na nás. Bauernkamp. Protože jsme jeli přes protisměr. Paní trošku překvapila, protože šla nastupovat části nůžmi, kudy mi tam chodí jenom platící. Už jsem si trošku lekl, co o mě bude chtít, kromě jízdenky, ale ono nic. Zajímavé. Tak ale, když v rámci vesnické krajiny vidím nějaký mrakodrap, se trošku lekám, co se děje. A ještě zvlášť, když vidím, že k němu ani nepojedem. Ale jo, viditelně je to část průmyslové zóny dalšího města. Tak co, paní, pojedete s námi? A zase jsem další zastávku. Na to musím dát jako pozor. Ten Schreckbuchen vyhlásili. A protože máme takový nějaký miniaturní půlminutový zpoždění, tak to rozjedeme. No.
Nevím, nevím, jestli se to dalo ubrzdit, spíš ne. Já jsem to pokoukoval po šipce, protože samozřejmě netuším, kudy tudy mě to vede. No, ale. Jako sledovat mě policie, tak... To mohlo být možná za pokusu. Meiermann Werke, Schweißerei. Vítelnice Malinkasto zajíždí v obou dvou směrech, ale má jenom jednu zastávku. Proto tady máme napsáno náš cíl MVM, ale i šipku na cestu zpátky. Takže se na to musí dát pozor, až vyjedeme tady z toho dvora. Guten Tag. Hallo. Tak jsem přiznal se trošku zmatený. Meiermann Werke, Verwaltung. Dělat s městskou linkou i podnikovou dopravu, no tak to teda, to mě trošku překvapuje, ale je to tak. Samozřejmě máme logicky dvě šipky na stovku a jedeme rovně. A nebudete tomu věřit? Bude to naše konečná. Výsledky. A musím říct, že to byla zajímavá mapa. A rozhodně si zkusím podat ještě
nějakou tu delší linku nebo jinou linku. Protože tahle ta linka 100, která je číselně zcela právě mimo ostatní linky, tak ta mě docela překvapila, protože to skoro vypadá, že linky, které by tady šly jezdit, jsou rozděleny do tří skupin. Kolem 170, kolem 200 atd. A tahle ta jedna jediná je tady taková nějaká speciální. Ale to už si případně prozkoušejte sami. Víte, že je podstatné. Pokud se vám mapa líbila, stahujte. A pokud se vám nelíbila, no tak snad vás potěším někdy příště. Krásný zbytek dne a zase někdy příště. Na viděnou.